Dobrý den, já vás vítám u nového videa. V tomhle videu se hlavně budeme věnovat výměně brzd, jelikož na Jetě už jsou ty brzdy vojetý, starý. A myslím si, že jsou fakt těsně před smrtí, ale to uvidíme, až je sundáme. Já jsem je byl dneska vyzvednout, snad jsem objednal správný. To zjistím hned, jak sundám ty starý, takže snad to tam bude pasovat. A potom se podíváme na nějaký informace. Máme tam vypsaný předběžný seznam závodů pro sezonu 2021. Czech Drift Series vydalo, takže se na to podíváme, něco si k tomu řekneme. A nakonec tam máme ještě, mám tam poznámky, teď jsem si 3 dny psal poznámky, co všechno jsem vám chtěl říct, abych něco nezapomněl, takže ke všemu se dostaneme. Máme tam pro vás připravené nějaké věci, takže myslím si, že to bude dobrý. Takže hned potom, co se udělají brzdy, jestli to bude v pohodě, tak vám podám veškeré informace. Aby jsme mohli vyměnit brzdy, potřebujeme samozřejmě brzdy, kotouč, destičky, něco, čím povolíme kola, pak se nám bude hodit kladivo, něco, čím povolíme třmen, každý auto to má jinak, někdo imbus, někdo nějaký klíč, 13, podle typu auta, siky, aby jsme stlačili třmen, něco na vyčištění, dráťák, puchý šroubovák, hvězdičku, no, nějaký kotouč drží na hvězdičce, nějaký kotouč na křížáku, tady je křížák, jde o to, aby ten křížák byl přesný, protože ty šrouby se velice rádi strhnou. A samozřejmě budeme třeba hever. Je to stabilní, ať nám to nespadne. Povolíme kolo. Teď si tím šroubovákem zatlačíme pomalu. Tady vzadu máme ten imbus. Tady je to 6 imbus, což je tady. Dáme ten cement, si položíme, abychom ho nechali vyset na té hadičce. Ta hadička by to měla úplně ráda. Všichni je, že na obou stranách byla jedna destička Volkswagen Original a druhá Techstar. A každá ta je fakt světá. Hlavně ten kotouč má obrovskou hranu. Jestli to uvidíte na té destičce, je to i tady vidět. Důležitý je potom obrousit tyhle ty plochy, ale to si řekneme. Aby jsme sundali ten kotouč, potřebujeme hvězdičku, ale teda něco kesa. Potřebujeme křížák, ale nějaký, který tam fakt dobře bude sedět. Tohle tam sedí libově. Poklepat. A povolit. Když se ten šroub stehne,
nechcete to odbrat. Ani hovno. Toč je dole. Očistíme tuhletu plochu. Posedací. A rovnou očistíme tyhle ty plochy, kde vzdějí ty destičky. Novej kotouč. Pohodím dá. Teď si vezmeme ty siky a stáhneme si ještě ten cmen, ať máme úplně zatažený ten písek. Samozřejmě na to existuje přípravek, který samozřejmě to nemám. Vložíme destičky a vložíme. Půjde nám to tam. Připážej ty šrouby. Jo. Tyhle ty šrouby válečky. Si chytíme oba dva a pak se to dotáhne, kde se nám to neskřížilo. Důležitý je, když si sednete do auta teď, tak několikrát našlapat brzdy, aby se ten písek chytil. Protože to chvíli nebrzdí, než to našlapete. Takže kdybyste se teď rozjeli, tak nezabrzdíte. Máme tam kolo. A je to hotové. Brzdy máme na autě. Chtěl jsem k tomu ještě říct, že když dáte nový brzdy, tak je lepší ze začátku na ně být milejší, když není potřeba úplně na ně nehamtat, aby se hezky zajeli.
a byli v pohodě. Není úplně dobrý hned nový brzdy a hned plný brzdy a furt brzdit nesmyslně, takže když není potřeba, buďte na ně hodný. No, teď nějaký to info, takže konečně jsem nechal vyrobit na test nový merch, takže po novém roce já to otestuju, jestli to všechno dobrý, jakou to má kvalitu, když se to vypere, aby to bylo prostě dobrý. Takže po novém roce bude nový merch nějak, až se k tomu dostanu a otestuju to, jestli to bude v pohodě. Já doufám, že jo, vypadá to fakt dobře. Pak jsem chtěl říct, že budeme mít soutěž o kalendář. Vzniklo několik kalendářů, jestli sledujete můj Instagram, já to tam sdílím, jestli nesledujete, tak sledujte, odkaz na Instagram je dole. Takže budeme mít soutěž o jeden kalendář, kde samozřejmě taky bude moje auto, takže jestli chcete vyhrát ten kalendář, sledujte Instagram. A pak jsem chtěl říct, že tam mám akci na Drift Taxi, ke každému Drift Taxi, kdyby někdo chtěl koupit k Vánocům, tak není problém, napište mi do zprávy na Instagram nebo na Facebook, můžu vám to poslat, ať to stihnete do Vánoc. A je tam ještě posledních pár magnetek, já k těm Drift Taxi teď dávám ty magnetky, které se drefete to auto. Takže kdo má ještě zájem, pořád to tam běží. My jsme si připravili pro vás vánoční slovový kód Max Speeding Roads. Myslím si, že je to nějakých, teď nevím, jestli 17 nebo 18%. Dole naleznete kód a teď se dostaneme k těm závodům. Závody 2021, já bych chtěl jet hlavně Pro 2, což je vlastně semi pro, a teď to přejmenovali na Pro 2. Má se tam jet třikrát Sosnova, má se tam jet nějaký Polsko, má se tam jet Brno a má se tam jet nějaký velký závod v Kopřivnici, takže uvidíme. Škoda, že není most, nedá se nic dělat, prostě bohužel podmínky jsou takové, jaký jsou a asi se to tam úplně nedá zorganizovat. Ten most s tím má prostě neustále velký problémy, takže se nedá nic dělat. Měla by být nějaká i větší gymkana v Kopřivnici, nějaká jako zajímavá, plánuje se to, uvidíme. Určitě nějakou větší gymku bych si zajel, takže určitě nepojedu všechny, nebo asi nepojedu všechny, nevím. Těžko říct, teď prostě doba covidová je šílená, nevíme, co bude za týden, natož pak za několik měsíců, takže počkáme, co bude po novém roce, jestli se to uklidní, jak se to bude vyvíjet dál. Já doufám, že to bude v pohodě, že toho pojedeme co nejvíc, ale to se všechno teprve uvidí. Vy si teď vychutnejte video Max Speeding Roads produktový, dole máte odkaz na ten slovový kód, kdybyste chtěli něco koupit, máte teď vánoční slovíčku. Mějte se krásně. Ciao. Hi, we're Max Speeding Rods, your reliable car partner. We're confident you'll be satisfied with our products. That's why we offer a 2-year warranty. We always have affordable prices. And we even offer free shipping. Max Speeding Rods has been producing and researching performance auto parts and replacements since 2006 and served over 4 million customers. Max Speeding Rods, your reliable car partner.